Náš národ se může pochlubit tisícovkami hrdinů, kteří neváhali obětovat svůj život za svobodu naší země. Dokládají to skutky našich vlastenců za první a druhé světové války, ale také v době komunistické totality. Zákon o třetím odboji nám poskytl skvělý nástroj, jak postupně odhalit tváře všech těchto statečných lidí. Mohu vám sdělit, že k dnešnímu dni je jich už téměř 2500. A patříte k nim také vy, komu dnes předám pamětní odznak účastníka odboje odporu proti komunismu. Vy všichni si zasloužíte náš obdiv a samozřejmě slova uznání. Thank you.